Točím video, tak les. Jo. Já musím tak se dostat, abych si do toho sedl, vole. Kurva, ty máš vždycky problémy, vole. Tady je velký Dave. Koukám právě na Tonska, jak leze, teda leze. No, dělá, že leze. A zatím ještě neleze, zatím si sedá. Sedá si do sedáku. Sedavý Tonda. Nahoře dva kašpaři, hrajou si na kašpary. A já si hraju na velkýho speleologa, jako jo, pozor na to. A já už jdu záběrem na toho kašpara dole, protože to tak vypadá, že možná se i o 20 cm přiblížil k vrcholu. Takže jdeme na něj. Ano, ale pozor, už to vypadá jako lezení, no, to je silný slovo. Prosím tě, opři se nohama o tu skálu, proti ní a les, ty vole. Musím tady mezi náma říct, funí, jak když nemůže, jako jo. To je prej voják, armáda Česká republika, vole. Ty vole, to je... Slyšeli jste, ty vole, to je. Nevíme co, ale je prej. No nohama se zvednout, rukama, nohama, rukama. Funí jak kanec, vole. Máme ještě 7 minut na kartě, tak to možná stihne, vole. Prosím tě, jak to tam máš v té dělně, tak na to kouká, že to ono tam ani nemá volný průchod pod tebou. No dobře. Jo, takhle, prosím tě, jo. Vážení televizní diváci, promluví kameraman. Vidíte, zatím se nic nezměnilo. Já už byl nahoře asi 2krát. To jsem hovnoce trénovaný, jo. Mám hezkou helmu, že jo. To je nejvíc hezká. Nic jdem zpátky na Tomska. Leze. Tak, leze, je o pár metrů k cíli výše. A teď už se konečně trošku odehnul, že to vypadá, že možná i leze. Funí, vole, jak kanec v říji. A kanec v říji se blíží k poslednímu levelu. Ale stále ještě u 5. Bude to ještě chvíli trvat, než dostane 20. levelu. No, nohy nahoru, už jsem přitahu ke skále. Choď po té skále jak po žebříku, vole. Mastodont Antonín Vrbka se škrábe vstříc skále. Funí, vole, co to jde? No ty ručičky, no. Už jsi docela hodně odkloněný od té skály, možná bych se jí přitáhl. Co? Bych trošku pokročil ty kolena, no, jsi hodně od skály. Pak se ti to vano bude blbě napínat. Každopádně poles, jako, ještě máš 5 minut a dojde k místo na kartě, no. Mě se já převeždu do vyšších úrovní, protože tady se brzy bude blížit někdo k cíli. Ono, když se dostaneme na pínách, je to asi lepší. Tondo, už budeš v cíli. Zaber, neumírej. Já onanie, vole. Onanuj směrem k vrcholu a nekecej, vole, nefuň, jeď. Ty nešahej rukama na skálu, vole. Drž žímar a tahej, vole. No tahej. Zaber těma rukama. Ten žímar nahoru, no, to bych chtěla. Vejš nahoru, trošku tu ruce napni, ty vole. Šupko. Pozor na kance říji, blíží se k poslednímu stromu. A už je skoro tady. Vážení televizní diváci, zbývá nám 4 minuty na kartě a Tonda je v cíli. Takže výlez bude trvat tak 3 minuty, počítám. Doufám, že to video bude k něčemu. Zážitky z lezení. Dobrý. To je všechno.
Ale pomalý na můj vkus. No, jsi rychlejší, máš větší zkušenost. Ty vole, tak klobouk dolů, vole. Tak jo, takže naschle při dalším díle.